OK, tak zdraví vás u nového videa lachty a dneska tady máme samozřejmě nový týdenní update. Je to týden od dne, kdy jsme slavili 10 let výročí GTA. A holy, pokud máte rádi biznesy, ten na týden se nabažíte. Jelikož teď tady to máme fakt nesmysl, takže rovnou začneme. Southern Sandra Super Autos, tady máme první na Imponte Ruiner ZZ8, následně na Dinku RT3000, pokračujeme s Dinkou Sugui a poslední slovička na auta je na 770, který tady nemáme už na internetu. No a teď přijde ta sranda, jelikož tady máme 40% na všechny MC. PC plus upgrady, následně 40% slova i na všechny bunkry, 40% slova na všechny executive officey a 40% slova i na všechny nightcluby. Ovšem pozor, někomu se může stát, že se mu to neukáže, třeba i jako mě, takže nešilte, do zítra by se to mělo fixnout. Co se nějakých těch double a triple money týče, jdem se na to hned podívat. Samozřejmě, jako každý týden, to bude mít co dočinění s těma businessama, který máme ve slavičce, takže biker business, double money a double RP, následně dvojitá produkce v bunkru, dojitá produkce nightclub goods a taky loop special cargo. Když se najdeme ještě do kolonky Adversary mods a zde si najdeme mod Hasta Lavista, tak máme double money a double RP. Plus co se týče nějakých těch nerfů, tak jsem četl, že Kayu Perico je nějaký jakoby špatný. Hodně, hodně špatný, že mu vlastně zmenšili výplaty a ještě nějaký další věci, takže teď vlastně to Kayu Perico už není tak OP. Ovšem na to, co tam je přesně změněného, se podíváme zítra. U pana Simona si můžeme vyzkoušet Benefaktor hned vedle Veslavice, Dinka Sugui, Tondra, Pendhere, elektrický rozplácej Renaultíček a v poslední řadě tohle nosála Ruiner ZZ8. Velší auto si můžete koupit BTV i s 30% sevou od Celot Links a hned na vedle nastříkanou Dinku RT3000. V Raymond Casino u kola štěstí se na týden můžete vytočit Penumbru FF. A v podzim garáži tenhle týden to je nádhera, jelikož můžeme získat Uber Max Centennial Classic. Co proto musím udělat? MK Los Santos Car Meet, Price Challenge. Umíte se topit dva dny za sebou v Los Santos Series závodech. Tyhle tři káry se tady můžete koupit a to je pro dnešek ode mě všechno. Děkujeme za koukali, pokud se vám líbilo, budu velice rád za likos a my se vidíme zase u dalšího.